Čauky mělky nazdraví lidi, zdraví vás i na den a vítám vás u Resident Evil Revelations. No. Ano, ano, přesně, jak jinak. A bohužel to tady takový nunější prostředí, protože jak už jsem já kolikrát říkala jsem to i v Tomb Raideru, i posledně v Resident Evil 6, když jsme tam byli s Ada Wong, nerada prostě prostředí, když máme lézt nějaké lodi, jenomže nic jiného mi nezbývá. Bohužel loď musím prolézt, protože Jill právě tam hledá Chrise. No, vlastně že nová hra. To je mi jedno, že to bude ztracený. A vypadá to, že by mohla být i dneska dobrá kvalita, pokud tam teda nebude ten zapitová načítací obrazovka. Ale jak už jsem jednou říkala, pozadí nebejvá bílý, prostě fakt to jsem viděla snad jenom za tu dobu v Remember Me nebo Mirror's Edge. A fakt říkám, furt se to jinak je v černém, protože je to prostě klasika, ne? A tady to snad bude líp ovládat těm DualShockem. Že by to mělo být nastavené na PlayStation 4 a takhle. Tak jo, právě nám běží poslední půl hodina, než mi to odbije zkoušky a trada, už to pojede. Tak doufám, že dneska, teda ne, co pak dneska, nebudu kecat v žádné pekařině, protože já už to mám sám se sebou dost, pak to nebudu moc ani slyšet. Tak ví to, pro všechno na světě, kdekoliv jinde. Haló. Hej, vítám, kdy bude konec? Kdy to začne? To je otázka. Halo, vítám. Kdy bude konec? Než dospívá ta tlustoprtka. Ty myslíš tam tu bednu kytu? To je dobrý, ale pořád. A nebo, tyjo, ten váš nejmín metrák, do něho by se trefil, teda aby ne, když zápasí s blíkama, do něho by se trefil i slepá kráva. Ty tam mají ale binec. Ani nevíš, že jsem jim tu pošlopal těch pár růží, co tu mají. Ale to je všechno celý tak neodlehčenou, aby jsme se tu nezvázli hudou a akorát. Světlí to teda není ani za boha, moře rozbouřený jak něco, leje to teda to pár rozbouření. A beru to dobře, jak koukám. Tak jo, Jill, jdeme na to. Opět dva chce. Tady jsem se řekla, že to není Jill nejdřív v první chvíli. Hey, Jill. Co to je, když se jako? Počkáš, ty jsi kerej ten, tebe neznám. To nebude Leon. Já nevím, že by Leon takhle silně přibral. Chceš vědět, kdo to je, tak proč se nepodíváš do té příručky, sakra, ty tu sakra máš v příruce. Neuvěřitelné. Nějaká královna ze nebo. Let's find a boarding point. Takže. Jo, mám štěstí, že se ještě nepotýká, kde pak to mám. Počkej. Outbreak file 1, survival, detain, code Veronika, 4, jo, tady to mám, Revelations. Jo. Parker a Luciani, aha. A bohužel tady nejsou zombici a nějaký slizovitý monstra. Už je taková menší škoda. No asi takhle. Jakmile se to odehrává na lodi, tak mě jako takovýho nelodníka tím moc nezaujímete. Protože to vypadá jak taky Tomb Raider Underworld, úplně s tím podobným kostýmem, zase proporce jakýchsi partí tam jsou taky úplně to stejný. Postava je evidentně cílená na mužský publikum. Co jsem se tady nějak rozjela? No ty taky bude ti, ne? No, a Chris byl asi cílený na ženský, protože měl pěkný zadek. Dobrý. To se prostě jak vypustila zuby, aniž bych nad tím přemýšlela. Co se mi kolikrát tak stává, že řeknu něco a vůbec nad tím nepřemýšlím. Já bych víc schopná to rozstřelit, jestli se trefíš teda. Já vím, že to napevně někom dopočíš. Tak jsme velký, je to dost, ne?
It's been abandoned for a while. Je to nějakou chvíli opuštěn, blablabla, ale zase tak opuštěn to nebude. Pamatujte si v Resident Evil nikdy, než jste sami. No, takže jsem nakonec řekla nějakou peru, s kterou jsem ani nepočítala. To je zase, já jsem zase super udivená. Je to zase běží úplně plynu, jako kdyby to zase tady nebyl torrent. A pak cože, to je zase taky torrent. No ano, to je torrent, všechno to tady hraju vlastně skoro. Ha, co je tohle? Why are you shooting, you idiot? Proč střídeš, ty idioty? It's not working. No tam skákat asi nebudeme. Tyjo, já jsem se ho lekla, já nevěděla, že jde za mnou celou dobu. My nejsme doktor Drake Remoray, co spadnou do výtahu. Which means no elevator for us. No jo. Žádný výtah tady pro nás nebude. Aj, jej. Jsme teprve na začátku a už jsme se sekli. Nikde jsem takovou mutaci neviděla. Doufám, že nejdu zpátky, ne tak náhodou. Ne, jdu zpátky. To jsem na druhé straně. Já to můžu otevírat skříně takhle pěkně. A tam nic nebude. No, díky. Tady nic. No, a to má být všechno. Halo ty, už jsem zapomněl, jak se jmenuješ. A nevíš laskavě kudy? Jo, pravo, to vím taky. Ne, no to je hezký teda. Teprve začátek a já se tu sekám už. To je hezký. Aspoň víme čím. No dobré, já teď jsem šla úplně zpátky. A teď je to zase ten obrácený případ. Když to hraju jen tak vím, a teď to nevím. Když zrovna, když je to důležitější, když mi teče dobu ten zvoně. To nemůžeš prostě říct, Jill, this way. A bylo by. No, haleluja. Jo, jenom myši. No moc bych nejásal, protože se to vlastně točíme v kruhu. Zemčen z druhé strany. Take a look at this. Co tady? Parker, give me a hand here. Sure, no problem. Teď do toho strš ruku, ne? To je nějaký blob nebo co? Jo, že se tady není podobná, tak jak vypadá v prvním remakeu. Remainiku, co to? No, taky už kolik mají jet, sakra, teď je to z roku 2012, předtím jí bylo kolik, počkat, ono stačí kouknout, když se narodila, tak to spočítám. No, 74. No, 38, teď je skoro 40, tak se tady nejdi pěk vypadá pro Krista pána. So, it's not Chris. No, tak to není Chris, no, jasně, že ne. Co to? To je zase... Něco po nás jde! Něco máme za zadkem. Ježiši, bylo! Nebo něco. To vypadá trošku jako Slenderman, nechci řešit, jako co to vypadá.
No, díky. To se zase musí před každým filmečkem načítat. A už jsme se zase vyhrabali z nejhoršího. Kvalita bude pro mě lepší, tak to aspoň nějak dobře završím. Tohle není dobrý. Nějaký překvapko? A co jste čekali, když se tím potýkáte celou živu? Zase krysy, někde váhy. A určitě ne na tuté lodi, bych řekla. Zase před filmek a takový to uvádí 20th Century Fox. A jasně, že ne Capcom. Do hloubky, já nechci do hloubky, zase samá voda. Prej samá voda, prej tak se klidně napijeme. Ne, mi se normálně někdy stále, že mám takovou žízeň, že bych začala pít normálně z kohoutku, je mi to jedno. To by mohlo vypít nějaký šutráky, ale vodní kámen. Použij rostliny, aby si se to uzdravila vlastně, nějak tak to tam je. No to snad vlastně nevíme. Jako, vy si myslíte, že první moje hra Resident Evil je tuto, teď já jsem se postupně musela prokopat. A teď si představíte lidi, co to jako plásnu od 12 hrajou od roku 1996 a prostě to hrajou furt, tak třeba i plásnu po 40. Tak to jsou ty pravý paměti, které se tím prokousávali prostě postupem těch let. Je zase zprávy. This sunny and idyllic Mediterranean coast was the center of the world's cruise structures. Ale zpropadený bílý titulky. It took a full 11 years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia. Jo, potápějící město, to je jako ta Atlantida nebo něco. Bylo to jen jasné, že to tady zrekontrolovali nějaký solární systém, blablabla. Jasně, zelená technologie, solární panely, blablabla. But ale in 2004, Veltro, a terrorist group teroristická skupina launched a bioterrorist attack. Bioteroristický útok, jasně. Jo, a prostě pak začali ten si, no jo. Aha, oni pouštějí ty, jo, byl zbraně, jasně. No a byl pojedelce. A tu ty podvody jsme už viděli, ne? V prvním dílu, jak tam byly někde v té podzemí v tom laboratoři. Co se tomu stát se nazdar? Je to vždycky vyrušené, ne? Jo, vyrušené, a pak to vlastně nám byla podpůlka, aby za krát stopila, tak to bylo vlastně asi třikrát dokola furt. Tajna mě moc technický tohle co, já se tomu nevyznám. Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terra Grigia panic. Following the incident, the FBC announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro. It is now 2005. Jo, ty říkáš, že je 2005, tak to jsme se sekli, slečinko. To jsi se seklalo 17 let, ty jsi pomalu 20 let mimo, když to přeženu. Je rok 2022, halo? 14. března. Ta hra je prosím tě jako vizem, tak klid, jo. Z roku 2012, ty pořád to sekla. No protože tu ten díl má být původně. Sekra. To by se musela kouknout, jak to jde chronologicky za sebou. Protože ten díl se původně odehrává v roce 2005 a ne v roce 2012, protože chronologicky to funguje úplně jinak. Ah, there you two are. O'Brien, you don't normally join the fray. Well, my doctor told me I need exercise. Počkat, I assume you both know that the FBC has cordoned off the entire area. However, tak jsem to nemyslela. A number of mysterious carcasses have washed up. I guess the FBC couldn't cover up a mess this big, huh? Anyone who knows what happened here is going to put two and two together. And that's why I've sent the BSAA in to investigate. No to je jedno, zkrátka. Já jsem za to, že rozdělím vyrobilejším, co udělali mezi čtvrtým. Tak budem Veronika. Fakt nevím, jak to je, ale prostě víme, že se to nemá odehrát v tom roce, z kterého to je. No, to je takový, ježišmarja, to je vůbec něco.
you're gonna need it on your mission. Hledejte rychle, budete to potřebovat při přestřelu. Mámo, ten bude plně zbrklej, teda fakt, že jo. Jo, to jsem celá já. Já někdy udělám chybu jenom zpítomního zmatkování. Ne, to je totiž takový koloběh. Mně nejdřív něco nejde, no. Pak mě to přestane bavit. A pak je to, mi to nejde ještě víc, no prostě to. Když něco pokazím, tak začnu pak kazit ještě další věci. Look at this mess. Oh, they're rotted to hell. Aha. The genesis requires a decent sample size to get an accurate read. Tohle nevypadá dobře. Kdybych já tam se udělal v rádu, tak by mě někdy nekropla testa. I'm getting something from inside it. Takže jo, budeme hledat tu ty pitominy. Teď opatrně. Neboj se, to už jsem dělal předtím. Co bylo to? Ty vogo. To musí být teda fakt nádhera sliznatá. Teď se určitě něco stane. Teď něco... Pane docitu. Něco mám. Sopa to máme. Co je to? Co je to? Co je to? Jill? What is this? Co je to? To bude nějaký ten virus. If it's an engineered mutation, this jo, mutace. I'll run some tests on this. Udělám na tom nějaký test. Pokračujte ve vyšetřování. Nevím, proč mi to zatím přijde nejděsivější věc, co jsem hrozně nikdo viděla, tak prostě nechudně, když mě se ne... Já jsem nějakolikrát tak myslím, že po mně jde nějaký sliz, který mě prostě úplně celou zakryla. It moved. Hej, byl se to! Ježišmarja! Ty bláho! No, teď jsme se viděli, že se tak máme čeho bát. I suppose. So why'd you quit the FBC for this outfit? Ale jako, fakt souhlasím s tím, že je to fakt lepší než Resident Evil Revelations 2. To je to o tom žádná. Jako se tu otevírá inventář nebo něco? Nebo já bych se potřebovala uzdraveně. Cože, potřebujeme víc? Aha. Je. Tak to nebylo v plánu. Noviny z minulého roku. Nezájem. Vypadá to, že musíme hledat ho další. Ah, tady. Je tam to, že musíme jen 100%, co? A tady to bude mrška jen na pidi.
No, to už bych si myslel, že to je nějaký obyčejný kamera, ono ne, ono nás to chtělo znát. No, moc přesto nepřecházej. No, to jsem si měla asi zase vyzjistit dopředu, kde to najdu. Já zase pozorním tady poslechu. Já to pokládám, další už nejde nemůžu. Tady se tu nacházím, co ona dvoje. To vidí. Aha, tady je mrška. Aha. No, to stačí zapnout, ale on to pak už nejde. Já chci si jenom víc, než tady jenom. Aha. Juhu. Collected enough samples. Good. Get them to me ASAP. Oh, Brian, the brassy. Yes, yes. Tam jsou jen na pláži v reálu, no tak to by mě klepla pečka teda. All the day's work for you two, eh? All right, enough chit-chat. Get that další sample data to me. Teda aspoň mám za to. There you are. Nice work. No doubt about it. These corpses show signs of viral infection. No ne, asi. Co se k tomu bylo jiného než nákaza, to jasný. Well, we did all we can. Now, we wait for the results to come back from HQ. Počkáme, když se nám vrátí výsledky, aby jsme to pošefovali. Yeah, it's me. Jo, to jsem já. Uh-huh. To je to přesně tajného, co? Yes, that's fine. Jo, to je fajn. I'll take it from here. Vezvenu si to tam. We'll have to speed things up. Starting now. Musíme si pohnout, teď to začíná. Ten je mi nějaký podezřelý, člověče. Už od začátku hry. Parker, you two are still on the case. What happened? Co se stalo? We lost contact with Chris. Ztratili jsme kontakt s Chrisem a Jessicou. No, Chris se to víme, to je Chris Redfield, ale Jessica, kde já? Teď. Hm. Nedávno. The signal was lost. Hm. A proto pak šli do té lodi, protože oni byli na té lodi a ztratili se na oceánu, aha. Musí být na lodi, aha. Tak jsme vlastně viděli to, co bylo předtím, než jsme byli na té lodi, aha. Tak už mi to aspoň seplo trošku. Proč jsme vůbec šli na tu loď? A fakt díky rozvědnímu Revelation zvě, že dneska to vypadá takhle dobře. A dokonce se trošku zatáhlo. Prej, už se zase zatahuje. Prej, jak moje umoře včera, tak je celá dovolená v hajzlu. Prej, hlavně, aby nechcelo tam
To je, jsi asi na huby, když prší. Normálně, v pláštěnce. První mise takhle easy. No, aspoň trošku jsem si zastříjela, než už nic. Jo, byly se trochu prhy jak něco. Na tom jsem nevomlejval. No, ono se totiž stalo to, mám na to ještě nějak 4 minuty to říct, že mi prostě někdo hacknul starý e-mail a já jsem si pak nemohla přihrávat zpátky na Steam, protože si mi to prostě ten můj účet nepamatoval. A já jsem si řekla, sakra, teď já to nechci kupovat znovu, to je jsem z prachu. A tak jsem teda pak přišla na ten torrent, stála jsem to, pak jsem si přes ten BitTorrent nebo přes nějaký ten downloader něco to, pak jsem si prostě otevřela ty složky, nebo jsem to moutovala přes iSumouter, a pak jsem normálně dala setup, maximálně jsem se nějak kompatibilitu a pak už to krásně fachalo. Takhle nějak bych to rychle řekla, když tak vám ukážu víc. Jo, a teď jsme se zpátky, takže... Takhle. Copy that. I'll radio you if I pick up Chris's trail. Jo, hledat Chrisa. Máte si vyber dolů nebo nahoru? No dál už to nepůjde, takže nahoru. Prespějete kánon, pluj veselé, pak sakra to nejde, jsem přece jenom jeden. Normálně teď by se to dalo krájet přímo. Tak jinak. A teď to si můžem dopředat, já tak dobře. No tak dobře, je. To tady je hrozně dobrý ten hled, když chcete mířit. Je. Tak a je to už se roste. A takhle se to dělá. Já hledám právě nějaký ten inventář nebo něco, jak to znám. Z jiného Resident Evilu. A to je zase tohle. Že nemáte někdo nůž. To je jako, to je prej, to je mlá, že by se dala kráje. Tak mi kousek ukrou. Jo, to bylo řečeno na Indiánu, když jsem koukala na evoluci Resident Evil, tak to tam bylo, že v Revelations je něco, aby se atmosféra doslova dala kráje. A je to tak. Co to siréna, nebo tu někdo ještě? To druhý. Kdo je to? No, Hargot Fox. Zrovna v nejlepším a já musím končit, tak jo. Tak ne, to zase ne. Sakra. Tak není jiná možnost. A to by bylo odrazený o Revelations, tak všechno. Takže nazdar, na se v červnu. Teda červen si uvidíme, takže nazdar.